Olomouc s Jabloncem čtyřikrát za sebou neprohrála. Nicméně Severočeši před sobotním duelem na Hané získali venku 10 z celkových 17 bodů v sezóně. Andrův stadion sledoval poměrně vzrušivý první poločas. Ve 13. minutě Sigma zahrozila po výborné kombinaci. Ke střeleckému pokusu se dostal Sláma, brankář Hanuš ale jeho ránu vyrazil nad. Hosté se ukázali po 20 minutách hry. Po odvráceném rohu Kanakimana upaloval na Koutného, zakončit mu ale zabránil navrátivší se Král. Burundský útočník na sebe upozornil také o chvíli později poté, co Královi tentokrát unikl. Následně ostře vypálil na zadní tyč, ale Koutný se zaskvěl výtečným zákrokem. Po půl hodině hry poslal Čandurišvili luxusní centr Polidarovi. Jeho volej ale zamířil nakonec nad olomouckou svatyni. V závěru prvního poločasu Brajte šlápl na holého a rozhodčí Siksaj se jal celý moment konzultovat s VARem. Rezultát byl neúprosný. Červená karta pro olomouckého záložníka. Úvodu druhého poločasu zaváhal Martinec a toho chtěl využít Mikulenka. Olomoucký útočník ale nedokázal zakončit. Bezbrankové skóre nepřepsala ani střela Chramosty. Střídavší útočník Jablonce si sice v klidu počkal na střelu, ale domácí gólman ji zachytil do svých rukavic. A když po Králově zaváhání Chramosta přihrál Polidarovi, aby se mu zakončení mírně řečeno nepovedlo, bylo zřejmé, že zápas na Hané skončí 0-0. A to zvláště poté, co Šíp na druhé straně si sice připravil střelecký pokus, zamířil k tyči, ale Hanuš mu po míči skočil a vyrazil. Z minulých 4 vzájemných utkání mezi Olomoucí a Jabloncem tak třetí duel skončil nerozhodně. 3120 diváků gól nevidělo.